Právě se nacházíme ve velkém jednacím sále zastupitelstva. No a mým hostem je pan ředitel David Lísal. Dobrý den, pane řediteli. Dobrý den. Pane řediteli, váš odbor má na starosti organizaci jednání zastupitelstva i městské rady. Jak jsou vlastně taková jednání náročná na organizaci? Celé to začíná materiály, na základě kterých rada a zastupitelstvo jedná. Jedná se o písemné materiály a jsou připravovány zejména odbornými útvary úřadu. Tyto materiály pak přechází k nám do odboru a moji kolegové nad nimi dělají technické a formální kontroly, než se dostanou na pořad jednání, to znamená do návrhu programu rady nebo zastupitelstva. Vzhledem k tomu množství, tak kolik kolegů se na organizaci těchto jednání vůbec podílí? Podílí se na tom 12 kolegů, kteří se podílí na celém procesu. Musí zvládat vlastně veškeré činnosti tak, aby byly i zastupitelní, tak, abychom mohli tuto službu voleným orgánům poskytnout v podstatě kdykoliv. Jak často zasedá městská rada a městské zastupitelstvo? Městská rada zasedá každé pondělí, s výjimkou letních měsíců, kdy to zasedání není tak četné. Zastupitelstvo zasedá každý měsíc, opět s výjimkou letních měsíců. V případě rady je to 40krát do roka, v případě zastupitelstva 10krát. A kolik tisků projde jednáním rady a zastupitelstva? Zhruba v tom ročním období rada projedná téměř 3000 tisků, z toho 800 se potom dostává dále k projednání zastupitelstvu. Pane řediteli, jak vůbec takové jednání zastupitelstva vypadá a kdo ho řídí? Jednání zastupitelstva řídí pan primátor, který sedí zde na tomto místě. Po jeho stranách sedí náměstci, kterým případně může jednání zastupitelstva nebo řízení zastupitelstva předat. A další místa v zadní řadě zaujímají ostatní členové rady. V prostoru v přední části sálu sedí zastupitelé, za nimi pak jsou starostové městských částí a ředitelé organizací a útvarů úřadu. A zbývající část, to znamená galerie, je vyhrazena veřejnosti. A když jsme u veřejnosti, může veřejnost do jednání nějakým způsobem promluvit? Samozřejmě mohou. Jednání zastupitelstva je veřejné a veřejnost může na takovém jednání vyjádřit své připomínky, náměty, podněty. A vždy dostane prostor, který je přesně určen. V posledním patře nové radnice se nachází moderní pracoviště operačního střediska krizového štábu. V době takzvaného míru zde drží směnu jeden člověk. V případě mimořádných událostí, jako jsou povodně, rozsáhlé požáry, velké dopravní nehody, no a nebo třeba hromadné demonstrace, na těchto pracovištích pak funguje více zaměstnanců. V rámci měst v České republice se jedná o jedinečné a unikátní pracoviště. V případě potřeby je možné také na tomto pracovišti zřídit informační linku pro veřejnost. Na obrazovkách za mnou jsou pak k dispozici pohledy ze všech kamer v Praze. V místnosti vedle může zasedat krizový štáb v čele s primátorem města. Ve druhém patře budovy sídlí městští radní, kterých je včetně primátora 11. Vstupní chodbu primátorské kanceláře zdobí původní obrazy primátorů a burgmistrů. Na tomto patře ovšem sídlí také sekretariáty radních, případně poradci primátora a další kolegové. No a za těmito dveřmi má kancelář přímo pan primátor. Tak pojďme dovnitř, ale potichu.